Komise místní samosprávy Malšovice s dalšími organizacemi připravila v polovině měsíce června příjemnou akci určenou především těm nejmenším s názvem Den dětí. Dětské hřiště ve vnitrobloku ulic Čajkovského a Mrštíkova nabídlo nespočet her a soutěží. Připravena byla například slalomová či lezecká dráha, nebo děti skládaly obří pucle. Na jednotlivých stanovištích se sbírala razítka tak, aby děti mohly v závěru dostat odměnu. Tak Dětský den Komise místní samosprávy Malšovice má dlouholetou tradici. Já osobně jsem člen Komise místní samosprávy 10 let a dětský dny se pořádají již před mým nástupem do komise. Kromě her a soutěží organizátoři připravili i reálné ukázky. Velký zájem vzbudila prezentace psovora z městské policie Hradec Králové. Pust! To je dobře. Ano. Ty jsi hodný, super. Smyslem akce bylo děti motivovat k aktivně strávenému sobotnímu dopoledni a dospělé k bližšímu sousedskému potkání. Komise místní samosprávy Malšovice aktivně pracuje na rozvoji této místní části. V posledních letech se povedlo zrekonstruovat prostranství například zde nedaleko v oblasti pošty, kde bychom teda v současné době chtěli ještě to trošičku ozelenit. Doufáme, že se nám podaří dovybudovat poslední spojení mezi zděnou boudou a lesním hřbitovem pro cyklisty. Tam bylo v požadavku Komise místní samosprávy, aby byl oddělen provoz vozidel, cyklistů a chodců. Je to na dobré cestě, budeme rádi, když se to dodělá. Mezi další priority KMS Malšovice patří celkové dořešení cyklodopravy na území KMS s důrazem na aktuální problematické a nebezpečné úseky. Dále řešení prací na tělese Malšovického nadjezdu, a to především rekonstrukční práce. Vizí komise je také případné vybudování sportovní haly. Jednou z dalších priorit Komise místní samosprávy, o kterou bychom velmi stáli, je vybudování sportovní haly. Jejíž součástí by byl prostor pro komunitní setkávání občanů Malšovic. V návrzích se mluví o prostorech v ulici Števcova v rámci základní školy, kde by sportovní hala mohla sloužit jak dětem docházejícím do školy, tak v odpoledních hodinách občanům, sportovním klubům a prostor pro setkávání občanů při akcích, jako je dětský den, setkání seniorů, veřejné schůze, podobně by Malšovice velice ocenili. KMS Malšovice se chce dále zaměřovat také na problematiku parkování a cyklistickou dopravu, která je v této části východočeské metropole velmi intenzivní.